Ahoj, vítejte u dalšího dílu z našich skvělých lodiček, tady Pixelord TV. V dnešním díle teda si probereme, opět vyrazíme na plavbu s tímhle krásným 4. tírem japonským. Rovnou se teda do něj pustíme. Já se podívám nějaký boostery, jestli ještě máme. Koukám, že jenom tohle u equipmentu není co změnit. Tady máme taky všechno, tady taky. Takže jedinou věc, kterou si hodíme, opět krásnou kamufláž a jdeme rovnou do hry, protože mám fakt chuť to tam dneska trošku rozdrtit konečně. Jinak jsem rád, že se vám líbí z druhé světové hra World Heroes, je to fakt super, World War Heroes teda, a určitě budou další díly. Neznamená to ale, že už se dál nebudu věnovat warshipům, myslím si, že tady tomu se budu věnovat pořád, protože ta hra mě baví. Ale takovou tou primární hrou bych byl docela rád, kdyby se stalo PUBG, který mě teďka neskutečně baví. Když to hraju s Toragem, tak je to prdel. A myslím si, že s Toragem určitě pořádně dlouhou sérii natočíme z toho PUBGho. V jednom člověku mě to ani tak nebavilo, ale když se to hraje ve dvou, je to prostě, fakt je to skvělý. Každopádně se teď vrátíme zpátky do hry, můžete vidět, že už tady máme konečně zase letadlové lodě. A hlavně, co docela koukám, tak mají 3 bitevní lodě a my máme 4 a k tomu ještě 2 torpédoborce. Takže logicky si myslím, že tady ta hra je bez pochyby vyhraná, pokud tam fakt něco nějak neposerem. Já jsem ani nepozdravil kluky dneska, nazdar. Tak já se podívám tady, jak to vypadá, koukám, že mám přede mnou stejný bitevník. Má stejný bitevník, jako máme my. Dobrý je na tom, že my se tady vlastně můžeme spíše obávat toho torpédoborce a ty letadlové lodi, což přeci jenom pro nás tady ta hra fakt vypadá hodně dobře. Jestli se na nás vyloženě nezaměří letadlová loď. Tamhle už máme amerického Phoenixe. Je to přijatelná docela vzdálenost. Zkusíme ho potrápit takhle na dálku. A vypadá to na velký hovno, to vypadá. Skoro vůbec žádnej damage jsme neušetřili. A ještě na něj plou krásný torpéda, takže si myslím, že tady tak ho aspoň doděláme, čorneme killa. Dígloši. Wyoming. A docela mě znepokojuje ten torpédoborec. Docela by mě zajímalo konkrétně, který to je. Já se tady mají americkýho, takže dosah torpéd nemá zas tak veliký, což pro nás je docela skvělá zpráva. Na sekundárky je docela ještě daleko. Tak a to bude do Citadely? Nebude. To je veliká škoda. Na lodě je to teda 1-1. Už jsem čekal, že se ty dva šašci tam srazí a bude od nich pokoj. Já bych docela šel i do toho Wyomingu, abych uštědřil přeci jenom víc toho poškození. Tak ještě za chvilinku máme další.
Teď nevím, stále se pohřešuje ten torpédoborec jejich. A naše torpédoborci podvádějí docela skvělou práci, co tak koukám. Koukám, že tam je docela slušných pár zásahů z naší strany. Já to objedu. A trošku je tady skřípnu. Můžete vidět, že k nám letějí bombardéry. Si můžu doporučit, jestli takhle proti vám poletěj, vždycky se snažte s tou lodí se natáčet. Už jenom vlastně kvůli tomu, že bombardéry se líbe trefujou jakoby na dálku lodě. A tímhle to vlastně hodně zkrátíte. Tu plochu, na kterou může pořádně zaútočit. Zkusíme ho dodělat sekundárkama. Po dlouhé době vidím zase normálního člověka, který používá i sekundárky. No to za sebou. Teď máme jeden modul v prdeli a hoří nám skoro celá loď. Takže tady to už nejsme schopní přežít a je bohužel po nás. Nicméně možná s troškou štěstí vyhrajeme právě aspoň na ty body. Je to nějakých 10 sekund dokonce, jestli to vidíte jako já. A bude to jen tak. Takže to není špatný. Teď jste mohli vidět, že tady při té vlastně příležitosti jsem zkusil hrát trošku agresivnějš a docela se mi to i vymstilo tentokrát. Takže ne vždycky se vyplatí ta agresivní hra. A za náš tým musím říct, že se toho zhostili nepřátelé docela dobře, protože byli oproti nám docela v oslabení. Můžu já něco? Můžu. Už mám zase o trošku lepší tu loď. A my si dáme rovnou další kolo. Těším se vlastně na ty rankedy, až začneme spolu trošku nějak hrát. A zase tam trošku toho můžeme víc předvíst, ukázat. A myslím si, že i ta úroveň těch hráčů, že už to bude trošku úplně někde jinde, než když hrajete přímo takhle v tom klasickém matchmakingu. Tady si myslím, že v okolí toho 3., 4. týru furt ještě je ta šance, že potkáte nějakýho prostě nubíka, který to hraje jen tak, že se zrovna jde s mobilem vysrat a nemá co dělat. Taky ti tam něco pošlu. Takže teď je to o zabrání toho území ve prostřed. Tady koukám, že tentokrát se na nás s těma torpédoborcema úplně vysrali totálně. Nemáme ani jednoho a proti nám jeden. Ale letadlovky tu máme. Že by fakt šel na tu Kumu, jo, s těma letadlama. To snad takhle neudělá, ne? V poslední dobou si všímám, že vlastně furt vidím jenom bombardéry anebo letadla s torpédama.
A přemýšlím, jestli tady vůbec jsou takový ty klasický, ty strajkři, ty stíhači, který vlastně likvidujou ty ostatní letadla. Doufám, že to tady do té hry dali. Na počítači to samozřejmě máte. Zkusíme tamhle potrápit Wyoming a hned takhle ho pozdravíme. A hned jsme mu zničili modul. Tak tohle se mi vůbec nelíbí. Jen tak. To byla hodně dobrá teďka náhoda. A my můžeme už útočit i sekundárkama. Teď jsme si teda hodně dovolili. Tak a na nás jdou letadla teď. Sakra. Teď jsem trošku nepochopil, co tady předvádí s tím křižníkem. Každopádně my se musíme stáhnout, protože jsme docela dostali teď hnusný zásahy. A jak můžete vidět, letadla teď asi teď na nás posílat nebude, protože nejsme pro něj zase až tak velký nepřítel. Jsou tam jiný, který po něm můžou jít a myslím si, že se teď bude zaměřovat konkrétně na ně. Možná, že jsem teď ztratil i nějakou tu detekci tím, že jsem schovaný přímo za tímhle pahorkem. To je druhá možnost. Pro nás to vypadá docela hodně špatně. Můžete vidět vzadu Wyominga, který to tam docela dobře drží. Já tam zkusím taky něco ještě vyslat. Aspoň jedna. A poškozený modul. A za chvilku můžeme vyslat ještě jednu. Třeba to bude právě ten hřebík do rakve. Tak bohužel ne. Ještě dokonce stihnu zničit naší loď. Takže my už máme 3 lodě pryč. Nepřátelé zatím teda ty 2. Tam se mi vůbec nelíbí ta světlana, která tam neskutečně furt otravuje. A ještě k naší smůle si to k nám teď začíná srát torpédoborec. Takže tady rozhodně teďka by bylo věc se trošku stočí přímo k těm torpédům a už to asi nestihneme. Teď jsem tady docela krásně zaspal. A myslím si, že jsem to tomu týmu teď docela dobře skurvil. To byla zatím asi naše nejhorší hra, co jsme hráli. Tohle se vůbec se nám to nepodařilo a vůbec to nevypadalo tak, jak by mělo.
Já se ještě podívám na nějaký upgrade, jestli tady máme možný. Tady jsme si mohli vylepšit tu šikumu. U Kavačiho nemáme nic. A tady dále už taky nekoukám. Každopádně já se budu hodně těšit už na to Kongo. Vidíte, že se nám to furt stenčuje, už je to nějakých 9000 hvězd. To docela si myslím, že už by mohlo aspoň utíct. A vidím, že tady, že to Kongo bude mít něco i navíc, nějaký systém. S tím jsem se ještě nesetkal. A vylepšení, nebo takhle, přesnost o 25%. Zaměřovací systém na 20 sekund a cooldown to je 75 sekund, to je hodně dobrý. To ani nevím, že tady něco takového bude. A možná, že se pak setkáme i s něčím jiným. Ne, pak vlastně se to už jenom zlepšuje levelama. Jasně. Až pak u toho Yamata to bude zase úplně něco jiného. Takže pro dnešek tady ten díl bude trošku kratší z důvodu, že na to není zas až tak moc času dneska. Já jsem rád, že jste zkoukli další video, budu se určitě těšit na další díl s vámi a jestli se vám to i tohle video líbilo, dejte určitě like, zkuste dát odebírat, třeba vás zaujmou i jiné hry, které budu teďka točit a já vám děkuju moc krát za vaše shlídnutí, za vaše lajky, protože jich začíná být docela dost, jak shlídnutí, tak lajků a těch odebíratelů si myslím, že to pomalinku začíná narůstat a vidím to do budoucna, že to bude lepší a lepší. Mějte se fajn, užijte si ten den a za chvilku máme pátek, bude zase klídeček a tak to nějak pořádně užijte, oslavte, zakalte a však to znáte. Mějte se fajn a přeju hezkou noc. Čau, čau.